Dnes s Rajivkou na citlivé téma poplatky. Tak na běžném účtu bych asi nechtěl poplatky a na spořící maximální úrok. Absurdní mi přijdou vysoký poplatky za vedení účtu. Proč mám bance platit já? Co mi vlastně dává ona? Souhlasíme. Rajivka je první banka, která za vedení účtu každý měsíc zaplatí vám. Stačí aktivně využívat e-konto a navíc máte zdarma spořící účet s úrokem až 3,5%. Volejte 800 900 900. Rajivka, banka inspirovaná klienty.